Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme takovou pohodičku, já jsem v teplákách, v roztrhaném tričku. Venku nádherně svítí sluníčko, ale je tam trošku taková zima, takže jsem tady obklopená dekama. A do toho nám tady zazvonil pošťák s balíčkem. Je to od firmy Jim Beam, kde jsme si teďko s přítelem objednávali nějaký věci. Ale jelikož jsem to ještě neviděla, čekám na vás s unboxingem i s nůžkama, tak se na to jdeme mrknout. Aby nebyla nějaká mýlka, tak přítel má rozhodně víc radši posilování, veškerý udržování těla, určitě má radši i pohyb, chodí na box a má znatelně lepší fyzičku. Já jsem jenom takovej ocásek, co za ním vždycky spocenej běhá. Ale i tak jsem si tam taky našla nějaké věci. Chceme podívat, jestli nám přišlo všechno. Jako první tady vidím tyhle ty dozičky s vitamínem C a s probiotikama. Ty už jsem si objednávala jednou a musím říct, že teda mě pomáhají rozhodně líp než jakýkoliv probiotika z lékárny. Je pravda, že je tady 10 miliard živých kultur, což je několikanásobně víc, než právě seženete v lékárně. A většina těch léků z lékárny je zaměřená třeba na to, když máte rozhozené tělo po antibiotikách a podobně. Jenže tím, jak já mám tu bezlepkovou dietu, tak mě prostě zažívání dělá tohleto. Jednou mám příšerný hlad, že bych mohla prostě sníst koně, ale druhý den se na jídlo podívám a nemám vůbec na nic chuť, nemám prostě vyloženě nechutenství, já si něco připravím, jednou si do toho ďobnu a už prostě se mi zvedá žaludek. A tímhletím mám většinou prostě za ten rok klidně 5 kilo rozdíl ve váze, že většinou teda bohužel na zimu, nevím proč, prostě ne na plavkovou sezónu, ale na zimu hubnu, s tím, že mívám třeba okolo 58 kilo. A takhle přes léto 63. Měřím teda 172 cm, kdyby to někoho zajímalo, ale jako teď tady vůbec si nechci stěžovat jakoby na postavu, ale na to, že já si vlastně vezmu tobolku těch probiotik, a to břicho, obecně celé tělo mi to prostě srovná. Ať si třeba nejsem jistá, jestli jsem snědla něco s nějakým stopovým množstvím lepku, tak mi to vždycky pomůže. To břicho mi to sklidní, i když si připadám nějak nafouknutá z čehokoliv, to je klidně i prostě, já vypiju, nevím, 4 litru vody, jenom se prostě tak jako napiju a břicho mám jak balon, třeba 2 hodiny v kuse, i když prostě během toho normálně chodím čůrat, tak prostě jsem z toho zbytečně nafouknutá. A zjistila jsem, že vlastně jediný tyhle ty probiotika mi na to zabírají. Takže jsem si objednávala ještě jedno balení. Tím, že přichází podzim a zima, tak jsme se dohodli, že vitamin C bude pro nás dost prospěšný. Znovu jsme byli nadšení, že to má 1000 mg vitamínu C na jednu tabletu, což je hodně, což je dost. Je to vlastně plná ta dozička, dětská pojistka, to je něco pro mě. Je tam plná dozička těch tabletek, píšou tady, že si stačí brát jednu tabletu denně, což je super, já to vždycky tak rozděluji i s různýma tabletkama na výživu nechtů a vlasů, takže nám vždycky udělám 2 hromádky plný léku, vypadáme tady jak v domově důchodců. Ale myslím si, že na vitamíny tady před tím krásným podzimem a před zimou bychom určitě neměli zapomínat. Dál tady mám něco, jo to je, aha, jsem si říkala, co to je, protože to tam šplouchá, ale já už vím. Je to teda strašně dobře všechno zabalený. Krabice byla vyslaná i tady těma nafouknutýma sáčkama a plus tady k tomu je ve folii ještě malý drink. A ještě jsou ve skle, to je skvělý, tyjo. Přesně jak jsem mluvila o těch bacilech a o celém podzimu, o zimě, o naší imunitě, tak nejenom teda, že tomu pomáhají ty probiotika, ještě k tomu máme ty vitamíny C. A kdyby náhodou, tak rozhodně pomáhají tyhle ty šoty, které jsou ze zázvoru, z černého pepře, z citronu, z kokosové vody, z kurkumy. A opravdu vám stačí jeden ten šot, jeden ten panák, na to, aby vás to uzdravilo. Jakmile začnete cítit, že vás škrábe v krku, nebo že máte větší rýmu, cokoliv, prostě nějakýkoliv příznaky nějakého nachlazení nebo nějaký chřipky, tak mi věřte, že vám tohleto rozhodně pomůže.
Já jsem teďko naposledy zkoušela Marks and Spencer, tyhle ty šoty zázvorový. Je pravda, že to jakoby pálí a upřímně si myslím, že málo kdo to snese třeba na lačno. Myslím si, že by s tím byl docela problém. Takže jestli tohle to neznáte nebo nemáte zázvor rádi nebo ho moc nesnášíte dobře na žaludek, tak si myslím, že je lepší to plnit obyčejnou vodou a dát to na střídačku nebo klidně si to nalejt jenom do té vody. A mohlo by vám to pomoct, protože já to teda můžu i samotný, mě to hrozně chutná. Mě baví to, jak to pálí a opravdu všechny bacily to zažene. Dále tu máme přitréninkáče, ten je můj. Myslela jsem si, že se zase odhodlám a že bych zase začala párkrát cvičit, což teď, když uvidí přítel, tak se mi totálně vysměje. Protože já mám vždycky tady takový odhodlání a pak když řekne, že jedem do fitka, tak já mám tisíce výmluv a tisíce věcí, co ještě musím v bytě udělat a že ještě musím vytřít a podobně. Ale abych se k tomu tak nějak namotivovala, tak jsem si tady vzala 2 předtréninkové drinky, oba 2 s příchutí manga a marakuji. A musím říct, že na tom Jim Beanu byly neuvěřitelné slevy, že ten jeden drink vyšel na 9 korun. To byla taky moje motivace k tomu, abych se sebou začala něco dělat, i když třeba na zimu to mi nějak jakoby nevadí, v jakém období to bude, ale už jako sama sobě si vadím tím, že prostě ne tak snadno dopnu kalhoty a podobně. Takže třeba mě to aspoň nakopne i k tomu cvičení, nejenom ten drink, ale tady veškerý ten balíček, aby mě trošku motivoval. Dál má tady přítel protein, gel vanilkový, takže tady máme vanilla cream. Je to půl kila, přičemž tady máme ještě čokoládový a borůvkový. Na tom borůvkovém budu muset zapracovat, protože tomu moc nechutná. Já si teda z toho většinou dělám různý smutíčka a ten protein tam přidávám. Takže si myslím, že tohle bude i skvělý do pečení, je to takový nejuniverzálnější, nejlepší příchuť mezi takovýma těma typickýma příchutěma mezi čokoládou a vanilkou. Myslím si, že s těma dvěma rozhodně nic neskazíte. Ta borůvka a jakýkoliv jiný už jsou takový ošemetný. Myslím si, že třeba do pečení je to super, že se to tam ztratí, ale ne každému to sedne na týdenní bázi. Takže tady je taková univerzálnější vanilka. No a poslední, čeho se bojím nejvíc a co naštěstí nechali až na dně, je tady ta krabička. A pokud s tímhletím obsahem této krabičky nebudu spolupracovat aspoň 3krát týdně, tak přítel vyhrožoval, že mi to vezme a bude to dát do fitka jako dárek. A to je tohleto posilovací kolečko, který mě doufám donutí k tomu, abych trošku zapracovala aspoň na tom břiše. To je jediné, co mi vadí na mém těle, že prostě já mám strašně ráda chůzi, ráda se procházím, ráda i běhám, takže nohy mám prostě podle mě docela udržovaný. Se zadkem taky nějak jako si nemám osobně problém, nějak mi jako nevadí, ale to břicho prostě, když já mám nejradši ty dortíčky a to sladký a to tučný, tak to je prostě to místo, kde mě se to nejvíc usazuje. A tím, že mám ráda to běhání a chození, tak to je samozřejmě super na posilování nohou, případně toho zadku, že jo, ale s břichem mi to moc nepomáhá. Takže doufám, že mě tohleto kolečko udrží nějak ve formě při nějaký motivaci, abych to nevzdala jako vždycky. A protože mi jinak bude odebraný a to by mi bylo líto. Ale je pravda, že když jsem ten balíček objednávala, tak na Jim Beamu byly skvělé slevy. Byly tam proteinové lahvičky za 18 korun, vyloženě ty shakeový. Jak jsem říkala, ty nápoje za 9 korun. To kolečko taky nebylo drahý, takže snad to nebude tolik bolet, kdyby mi to chtěli teda sebrat, když se tady na to bude jenom prášit. Určitě bych vám taky doporučovala počkat si na nějaký slevový kódy, vyplatí se to. Já jsem pak platila jenom 59 korun poštovný a zbytek v balíčku nestal v podstatě nic. Ten protein byl taky za směšné částky, takže i na ty probiotika jsem si počkala a myslím si, že když takhle víte, co vám vyhovuje, tak je super si pak počkat na ten slevový kód a koupit si to všechno najednou. Tak jo, to by pro dnešní video bylo úplně všechno. Jak když tady mluvím o tom proteinu, tak se ho jdu asi rovnou dát, protože mám stejně na něco chuť. Takže se uvidíme s váma u příštího videa, případně mi dolů můžete napsat, co vás třeba za sport baví.
možná bych se v tom v něčem našla, protože hodně dlouho třeba přemýšlím o józe, že bych to zkoušela na nějakých lekcích. Tak kdybyste měli nějaké super zkušenosti s vaším sportem oblíbeným, tak mi to klidně dolů napište, ať získám trošku té motivace. A mějte se krásně, uvidíme se teda příště a do té doby ahoj.